Dobrý den. Tématem tady mé prezentace je vlastně synchronizace webů během týmového vývoje. Já jsem o tomhle tématu mluvil někdy v březnu v Praze na meetupu v Českém rozhlase. A takže bych rád ještě na tohle navázal. My jsme na podzim roku 2016 vyvíjeli s kolegy web pro jednu švýcarskou firmu a ta to chtěla i s obsahem. A my jsme řešili takovou situaci, jako jak to udělat nějak chytře, aby jsme mohli synchronizovat prostě během toho vývoje nejenom konfiguraci, ale aby jsme mohli synchronizovat i obsah. A v té době na to nebylo žádné extra řešení, kromě přenosu databáze a nějak jsme cítili, že bychom se rádi, když už máme tu osmičku, že bychom se tomu rádi vyhnuli. A říkali jsme si, proč by to nemělo jít. Takže jsme řešili, jak to udělat. Dospěli jsme k nějakému výsledku, který bych tady chtěl, nebo který jsem tenkrát v březnu prezentoval v Praze, ale když se blížil vlastně tady ten kemp, tak jsem si říkal, jako dobře, podíváme se, jestli ten náš modul ještě funguje. A zjistil jsem, že nefunguje, protože náš modul je závislý na modulu default content, který hoši posunuli o nějakých 20 komitů dopředu. Ty třídy, na kterými jsme volali, který jsme extendovali, ty tam zmizely. Celý se to jako rozložilo na nějaký jiný třídy. Tak jsme říkali, tak dobře, no tak musíme obnovit vývoj a dát to nějak zase zpátky dohromady, aby to fungovalo. Tak jsme se do toho pustili a zjistili jsme, že mezi tím jako se prostě posunulo jádro z 8.2x na 8.3.0, 1 a tak dál. A zase jako, že to nefunguje, protože modul, na který zase se odkazuje default content, což je třeba file entity, tak si nechala starý závislosti a prostě to nefunguje. Takže jak se blížil tady termín našeho dnešního setkání, tak jsme prostě měli modul, který byl úplně úžasný, byl skvěle vymyšlený, akorát to nefungovalo. Tak jsem říkal, tak buď tady o tom budu teoretizovat, ale to zkusíme dotáhnout do nějaký funkční podoby znovu. Takže jsme se na to s Jakubem Hniličkou ještě vrhli a zkusili jsme to dát do nějaké funkční podoby. Samozřejmě myslel jsem si, že tady předstoupím a řeknu, je to úplně odladěný do dokonalosti, všechny casey pokrytý. Jsem rád, že to funguje na ty casey, na které já jsem to testoval. Ale věřím tomu, že když vás získám, získám váš zájem a když zjistíte, že třeba potřebujete s kolegy vyvíjet web, který hold prostě už chce klient s nějakým obsahem, nebo že potřebujete mít všichni stejný shodný testovací obsah, tak že tomu přijdete jaksi na chuť a že nám to třeba pomůžete otestovat a případně navrhnete nějaká vylepšení. Úplně na začátku, než se dostanu k tomu modulu, tak protože tématem té přednášky je vlastně mluvit o tom týmovém workflow, tak zabřednu lehce taky do konfigurace a do synchronizace konfigurace. Nechci se o to nějak moc tady opírat, protože mezi vámi je určitě mnoho větších odborníků na config management než jsem já, takže potřebuji to začlenit tady do téhleté naší půlhodinky z toho důvodu, že prostě nepřenesete obsah, když nemáte přenesenou konfiguraci, což je asi logický, že? Protože musíte přenášet obsah do stejných content typů minimálně. Ty fieldy by tam taky měly být stejné, protože jinak to nebude fungovat. Takže k tomu to prostě patří. A když budu hovořit, tak jsem si říkal, že je dobrý sladit názvosloví, aby jsme si rozuměli. Takže pro označení jaksi těch entit, tím myslím lidí v týmovém vývoji, já jsem se rozhodl používat takové dva termíny. Jedno je developer pusher a jeden je developer puller. A pusher je ten, který to tlačí do toho repozitáře, to je ten, který iniciuje ty změny a chce, aby ty ostatní je měli taky. A ty pulleři, to jsou ty, co to prostě potřebují mít zasynchronizovaný. Takže
ten první exportuje, ty další se snaží mít to jako ten první a ty role se můžou během týmového vývoje velice překotně měnit, protože najednou můžete mít v týmu, máte pětičlenný tým, máte tam 3 pushery a 5 pullerů. Takže aby všechno fungovalo, tak je třeba na to mít nějaké workflow. Tak. Tady jsem si udělal ještě, nechal jsem si ještě jeden slide na to, aby jsme si připomněli, jak funguje přenos obsahu vlastně v současné době. Takže buď se přenáší databáze, anebo se přenáší obsah třeba přes hook update, což jsme všichni, kdo jsme dělali nějaký týmový vývoj v 7, tak jsme to museli absolvovat a nebylo to vždycky úplně jednoduchý. Asi se mnou budete souhlasit, že přenášení databáze přes Git, když ten projekt je třeba větší a přenáší se každý den nějaký databázový snap, který prostě si mají ostatní synchronizovat, že to není úplně dobrý. Moje pozorování říká, že ten Git repozitář de facto je z 99% tvořený vlastně jako nějakými starými daty v databázi, a pak to 1% je ten kód, který skutečně vyvíjíte. A to nám přišlo, že není úplně šikovné. Jsou tam i nějaké problémy, například se přenáší jako skrz tu databázi i věci, které třeba tam ty ostatní developeři nechtějí. A hlavně ty komunikační cesty. Když máte tým malej, který má jenom 2 vývojáře, to znamená, vyvíjíte s kamarádem nebo s kolegou nějaký menší projekt, tak věřím tomu, že se dokážete domluvit, že si tu databázi prostě vždycky někam jako hodíte, ani ji nemusíte mít v Gitu a prostě ta komunikační cesta je prakticky jenom jedna a je obousměrná. Když máte 3 vývojáře, tak máte 3 cesty. Když máte 4 vývojáře, tak těch cest je 6 už. A takhle to funguje a není to potom už jednoduchý to uřídit. No a tady vlastně je jenom v graficky názorně ukázáno, jak jsme si představovali, že by to mělo fungovat. To Dčko, to jsou developeři, to uprostřed je gitový repozitář. A takže z jakéhokoliv směru by měla fungovat distribuce a aktualizace obsahu a to pouze přes Git, bez nutnosti přenášet databázy. To workflow jsme otestovali i na případu, kdy vlastně vůbec nebylo třeba přenášet databázy ani úplně na začátku. To znamená, to workflow bylo potom založeno na tom, že vlastně každý developer si, myslím tím pooleři, si vlastně udělali čistou instalaci Drupalu a pak vlastně přes config management import a přes ten import obsahu se vlastně zasynchronizovali s tím pusherem. Tak. A protože my jsme teďka s kolegou poslední 3 dny psali takovou velkou slohovku, která se jmenuje README, tak jsem se rozhodl, že to tady přepnu na to a budu pokračovat tady. Tak, prosím vás, nesmíte tady ťukat do toho HDMI kabelu, až budete prezentovat, nebo sedí takovýhle věci. Tak modul, který jsme vytvořili, který tedy slouží pro přenos obsahu, se jmenuje Default Contents s tím dodatkem Deploy a vlastně je závislý na modulu Default Content pro Drupal 8. Pokud chcete přenášet přes ten modul i soubory, jako jsou třeba přílohy a obrázky, tak si ještě zapnete modul, který se jmenuje File Entity. A je tam malinký dodatek k tomu, že ještě v současné době ten modul nefunguje, protože má staré závislosti ještě na REST a trojky je tam závislost na HAL, tak jenom abyste věděli, že na to existuje nějaký patch. Já si myslím, že to je otázka třeba týdne nebo 14 dnů, než se to srovná. Tak.
Je tady jedna taková nepříjemnost, když chcete přinášet konfiguraci, tak potřebujete mít na všech těch sitech stejný site UID. Je to důležitý, protože když to neuděláte a na jednom počítači, když to pusher vyexportuje tu konfiguraci přes DrushSex, tak ty puleři dostanou takovouhle hlášku. Je to tam tou kurzívou napsaný, že prostě musí to být stejný, jinak to nebude fungovat. Problém je v tom, že když následujete workflow, který je založený na tom, že si nepřinášíte databázy, tak je jasný, že tyhle ty náhodné znaky vznikají při instalaci toho Drupalu. Takže když si nainstalujete Drupal, tak vám vlastně vznikne naprosto, bych řekl, ze 100% jistotou odlišné site UID, než má ten pusher. Byla by to velká náhoda asi, ne, kdyby vzniklo jako stejný. Ale kdo ví, jako, tak jsme technici, musíme mluvit technicky správně, takže je to vysoce pravděpodobné, že vznikne prostě jiný číslo. Stejně tak vzniká jiné číslo pro admina a pro anonyma, že to jsou všechno entity, které vznikají vlastně při té instalaci Drupalu. Tady by asi bylo dobré ještě říct, že mluvím o minimálním instalačním profilu, to znamená ne takový ten profil, který ještě vytváří nějaké další nody pro homepage a podobně. Takže když to máte v tom minimálním, jakože si myslím, že když se prostě má synchronizovat, tak je to ideální z minimálního, případně z nějakého vašeho, tak tohle z ty data vznikají náhodně při té instalaci. Tak, já se asi zpátek přepnu. Jak se to dá řešit? Dá se to vyřešit poměrně snadno přes ten draž příkaz, který tadyhle vlastně vidíme. A úkolem toho developera pushera de facto, který to iniciuje celý ten projekt, je jako buď nastavit nějaké sympatické site UID, to znamená prostě něco, co ve vašem týmu si všichni budou pamatovat, případně skopírovat to, co vlastně se mu při instalaci vygenerovalo, a sdělit to těm ostatním. A přes ten draž config set, systém site UID a ta hodnota se vlastně dají tyhle hodnoty zasynchronizovat. Je to prakticky to jediné, co potřebujete, abyste mohli přenášet konfiguraci. Jakmile to uděláte, tak pak už jste v celku v pohodě a funguje to, když teda nejsou nějaký jiný problémy. Tak tady je jenom zmínka o tom, jak se instaluje náš modul, ale to je teďka nepodstatný, a jak se konfiguruje. Tak, první, co je třeba někde v settings PHP říct, kde bude ten adresář s tím vyexportovaným contentem, s tím obsahem. A zároveň, kde teda ten modul, který to bude importovat, má ty data očekávat. My tady píšeme to, že doporučujeme, aby se to strčilo někam mimo document root, protože když to bude v tom document rootu, tak vám na to někdo může šahnout. Sice není to úplně jednoduchý, ale dá se ta cesta odhadnout v případě, že někdo zná, kde to máte uložený, zná UUID a umí kdo za to přidat ještě .json a před to dát HTTP, tak se dostane na ten soubor a může jakoby číst obsah, který třeba není určen třeba pro všechny. Takže proto stejně jako dáváte konfiguraci mimo dokument root, tak se doporučuje dát i ten content directory do toho mimo dokument root. No a vlastně potom to, co ten náš modul vlastně si vzal za cíl, je poskytnout komunitě co nejlepší zkratky pro export obsahu a jednu úžasnou zkratku pro všechen import všeho obsahu. Takže tady je taková jenom přehlídka, jak se to vlastně používá. Důležitá informace asi je ta, že vlastně ten draž export umí exportovat jednu entitu, skupinu entit podle bundlu, to znamená, můžete si říct třeba všechny nody typu article vyexportovat. Nebo si můžete říct všechny menu linky vyexportovat, nebo prostě
Platí to obecně pro všechny content entity, takže taxonomy, term, users a tak dále. A protože jsme řešili různé situace ještě, takže vlastně kolega, který tuhle část programoval, vlastně kromě toho, že se dá zadat bundle, tak se taky dá zadat ještě bundle nebo konkrétní entita, případně se dá taky tady zadat ještě, že sice jako všechny page a artikly, ale skipneme hezky, to znamená vynecháme prostě nots ID 5 a 7, prostě jako kdyby náhodou. Ten samý příkaz ještě existuje s referencemi, což je úžasná věc a jenom tady bych řekl, že vlastně my děláme takové zkratky do toho default content modulu, který to umí exportovat. To je vlastně contrib modul, který si můžete stáhnout, ale není s ním tak úplně úžasná práce, respektive třeba už teďka je, ale předtím nebyla. Takže když si necháte vyexportovat entity s referencemi, tak co si pod tím můžeme představit? Máte node, ten node má nějaký ilustrační obrázek, má nějakého uživatele, který ho vytvořil, má nějakou kategorii, do které je začleněn, to znamená, je to odkaz na nějak, je tam vlastně reference na nějakou taxonomii. No a přes ten jeden příklad se to vlastně všechno pospojuje. To znamená, vy sice řeknete, že chcete exportovat jenom node s ID třeba 1, ale vyexportuje se třeba 6 souborů, protože vlastně se s tím vezmou všechny ty reference. Což je výhodný, protože nemusíte potom řešit, že na druhé straně někomu něco chybí. Tak, to je tady k tomuhle z tomu. No a protože když jsme si s tím hráli už asi měsíc a pořád jsme psali tyhle ty divné věci a psali jsme, co chceme všechno vyexportovat, tak jsme si potom říkali, no ale my vlastně chceme vyexportovat na jeden příkaz úplně všechno. Takže jsme ještě vytvořili příkaz, draž vlastně export site a ten vezme všechny tyhle ty defaultní entity, ty typy, které tam jsou, nebo teda, které by mohly na tom exportovaném webu být, zjistí, jestli tam skutečně jsou a pokud tam jsou, tak je vyexportuje. A zase pro případ, že by někdo chtěl skoro všechno, ale něco z toho nechtěl, tak jsou tady dva optiony. Jedno je teda skip entity type, to znamená, může se říct jako všechno, ale mimo menu třeba. A nebo si můžete přidat nějakou svoji vlastní typ entity, kterou máte třeba na vašem webu naprogramovanou. Pak jsme ještě řešili situaci, že vlastně default content modul neumí exportovat URL aliasy. Takže když máte hezké adresy, tak nemáte jak je přenášet. Takže jsme do toho dodělali takový přílepek, který to vyexportuje taky. Takže exportovat tedy URL aliasy zase přes jeden příkaz. No a pak je tam ten jeden důležitý soubor, který používají ty pulleři na druhé straně, a to je vlastně import všeho, pardon, tohle je import aliases, takže až tady. To je vlastně to, co vlastně by měli dávat ty developer pullers, pokud chtějí zasynchronizovat obsah, tak potom vlastně dávají jenom jeden jediný příkaz. A ten příkaz je tady vlastně, my tomu říkáme draž DCDI. No, default content modul, to znamená ten kontribuovaný modul, ze kterého my jsme vycházeli, umí tohle udělat pouze jednou. Ten funguje tak, že vlastně obsah je vyexportovaný, je součástí toho modulu, vy ten modul vezmete, někde si ho nainstalujete, on zjistí, že je u něj obsah a vytvoří ho. Když byste ho chtěli ale vytvářet po druhé, po třetí, tak už bude hlásit konflikty. Znamená, není to určeno na takový ten jaksi neustálý a opakovaný vývoj, kdy si měníte data mezi sebou nebo případně potřebujete updateovat data na stage a tak dál. Takže ten příkaz to umí.
A existuje na to pár takových pravidel, které jsme tam zaimplementovali. První pravidlo je, že vlastně vždycky se vezme ten exportovaný soubor a koukneme se na to jedinečné ID, takový to UUID. A rozdělíme to, jestli je ta entita tedy nová nebo už existující na tom webu, do kterého to importujeme. Zároveň platí takové pravidlo, že ID těch entit zůstává zachovaný. Takže pokud ta entita má nějaké IDčko, tak se ji prostě nemůže měnit. Aby nebyl chaos, protože potom by jeden měl homepage na 4, druhý třeba na 5, a nesadilo by vám to s konfigurací. Takže pak se pokračuje tak. Neexistující entity znamená ty nové entity se vytvoří. Ty existující se updateují, pokud mají novější datum. Když exportujete, tak se tam ukládá datum poslední změny. A když máte potom váš web a měli byste třeba novější obsah, tak ho nechcete přepsat. Takže to je ten čtvrtý případ, kdy tedy entita, která je importovaná se starším datumem, tak je přeskočená. A pak existuje varianta, že pod tím IDčkem ta entita už existuje, ale na její místo se chce nahrát jiná entita. Typický příklad, kdy dva developeři vytvoří třeba taxonomy term se stejným IDčkem, ale každý nějaký jiný. Takže v tomto případě ten náš systém reaguje tak, že na to upozorní. Upozorní a dává dvě možnosti. První možnost je, že ten developer, který si importuje tu konfiguraci, pardon, ten obsah, tak vlastně řekne, OK, tak já si to smažu. Tak to smaže a ono se to znovu vytvoří. A nebo použije ten přepínač, který jsme tam nazvali force update, a v takovém případě se ten importní proces začne chovat trošku agresivněji a v takovém případě existující entitu prostě přepíše. Tím pádem vlastně dosáhnete toho, že jakoby můžete vynutit skutečnou synchronizaci toho obsahu i přesto, že už tam ten cílový počítač nějakou takovou entitu na tom IDčku má. Tak. Existuje výjimka a ta platí pro entity typu uživatel, protože když se podíváte, jak vypadá vyexportovaná entita uživatele, tak zjistíte, že obsahuje UUID, ID, name, ale neobsahuje e-mail, neobsahuje heslo. A tím pádem, když byste naimportovali takovouhle entitu, tak naimportujete nebo vytvoříte vlastně uživatele bez hesla, bez mailu a tudíž ho vytvoříte zablokovanýho. Takže v takovémhle případě vlastně se ten modul chová tak, že přepíše pouze ty důležité informace, a to je znamená přepíše tomu uživateli to UUID a přepíše mu name. Možná si řeknete, že taková situace třeba nemůže normálně prostě nastat, že to je anomálie, ale ve skutečnosti to je naprosto normální stav, když si každý z vašich developerů vytvoří vlastně novou instalaci Drupalu, tak mu právě vzniknou ty anonymové a admini úplně s jiným UUID, takže když potom ten pusher říká, pojďte si vzít ty moje, a ty moje mají nějaký UUID, tak byste to nedokázali vyřešit. Pak když byste třeba vyexportovali třeba komentář, který je vázaný na uživatele, na jeho UUID, tak by vám to hlásilo konflikty. Takže vlastně z tohletoho důvodu je tady ta možnost a ta možnost to vyřeší vlastně jako naprosto definitivně. To znamená, zasynchronizuje to tak, že najednou už všichni v tom týmu mají admina se stejným jménem a se stejným UUID. Tak. Ten příkaz pro vaši potřebu reaguje i na ten verbose mod, který vlastně poskytuje mnohem více informací než normálně. To znamená třeba, když to chcete třeba dát jako součást nějakého skriptu třeba Jenkinsovi,
tak abyste v té konzoli věděli, co se přesně děje, tak to tam můžete dát s tím Včkem a pak přesně víte, který entity se skipovaly, který se updateovaly, který se vytvářely, který se replaceovaly. To znamená, ten replace vlastně znamená, je tam stejný IDčko, žene se na to jiný obsah, jak s jiným UID, to znamená, mažu cílovou entitu, vytvářím ji znovu. Takže všechno tam potom vidíte. Je tady ještě taková záchranná brzda pro vývojáře, kteří nemají třeba na cílovém serveru draž, což se taky ještě stává, že prostě třeba to potřebujete dát někam na produkci, klient šetří, tak tam má nějaký multihosting, takže ten import můžete odpálit i přes administrační rozhraní. Poslední příkaz, který jsme tam udělali, je vlastně ten, že si můžete vypsat informace o všech těch zásadních UUID, které v tom systému máte. Je to jenom pro informaci, kdybyste třeba potřebovali říct ostatním kamarádům v týmu, jako tady máme takovýhle uživatele, takovýhle site UUID a podobně, nebo si zkontrolovat, že vám to funguje. Tak. Já se jenom kouknu, kolik je hodin. Kde to tady vidím? Tady, 39. Nevíte, kolik na to mám 3/4 hodiny? Jo, tamhle jsou hodiny, děkuju. Tak teďka vlastně jsem řekl, co všechno ten náš modul umí. Teď bych mohl teoreticky teda hovořit o tom, jakým způsobem se nastavuje to týmové workflow, ale protože to je v tom readme všechno, tak si myslím, že prostě bych vás klidně mohl jako nechat samostudovat. A pokud vás to zajímá, netlačil bych vám něco, co vás třeba nezajímá. Je to tady jako popsaný. Jo, pojďte, vezmeme to jenom letem. Jo, jako když letíte letadlem, vidíte ty hory fakt jenom z velký vejšky. Jo. Takže tady je napsáno, co má udělat ten první developer, který iniciuje ten projekt, jo, co má komu nastavit. Jsou tam označené tučně ty věci, které by měly být stejné. A co má udělat, že to má prostě poslat toho repozitáře a říct těm ostatním, kde to všechno najdou, a ty ostatní si to vlastně od něj vezmou. Naklonujou, nastaví si settings, nastaví si site UID a importují konfiguraci. A pak je tady vlastně, jak bude fungovat export a import toho contentu. To znamená, já vám ukážu, že to fakt funguje snad tedy. A teďka tohle jenom popisuju pro případ, že byste to chtěli u vás v týmu nasadit, tak tady máte nějakou šablonu. Řeknete, aha, tak jo, tak já to tam vyexportu, tady to commitnu, pushnu, aha, a tady ty vlastně to jenom budou pulovat a napíšou draž DCDI, no tak ono je to vlastně jednoduchý a nemusím se s tím trápit, protože už to někdo vymyslel. Takže tady to vlastně máte takový dárek a tady je ještě takový jakoby shrnutí běžného týmového workflow, když už teda to vyhrajete všechno najednou a ten pusher prostě tlačí konfiguraci i s obsahem, tak dělá tohle. Developeři de facto by měli vždycky dělat tohle, protože nikdy nevědí, co jim ten pusher natlačil. Nikdy nevědí, jestli jim to tam tlačí i s konfigurací nebo bez konfigurace, případně jestli tam není nějaký hook update. Takže tady je takovej seznam, který by měl být pro všechny případy. Tady je to pro Jenkinse, to znamená vlastně Jenkins je takový developer puller, ale nemá tu interaktivitu, to znamená prostě nemůže klikat yes, no a tak dál, takže tomu to nastavíte takhle a mělo by to taky fungovat. Nám to tedy fungovalo, tak věřím tomu, že i vám. Tady je nějakých pár bezpečnostních záležitostí, tady je něco o našich autorech a tady chci poděkovat našemu významnému a laskavému sponzorovi firmě HBF ze Slovenska, která v rámci vývoje tohoto modulu nám zasponzorovala hodiny, aby jsme to nedělali všechno úplně zadarmo, tak aby jsme to prodali nějakému klientovi, tak vlastně nám s tím vývojem výrazně pomohla. Jsou to sympatický lidi sedící tady ve druhé řadě, případně ve třetí a někteří i ve čtvrté. Takže děkujeme. A abyste neměli pocit, že jsem tady se na 3/4 hodiny nebo na půl hodiny rozjel a přečet se mám jenom readme, tak vám taky zkusím teďka ukázat, že to funguje. Já jsem si myslel, že si to připravím lépe,
ale jak jsem místo třetí nebo čtvrtý speaker ten první, tak se mi zatím povedlo akorát zvětšit písmo na té konzoli, abyste to viděli. Vidíte to? Tak. Já možná, když tak zvětším ještě více. Tak pojďme si jenom seznámit tady s místním prostředím. Záložky, které jsou do modra, je ten web toho pushera. Jo. Záložky, které jsou do zelená, je web toho poolera. Takže já tady jedu takovou schizofrenii, že vlastně jsem jako obojí a říkal jsem si, že to teda oddělím alespoň barevně. Takže tady vlastně developer pusher má nějaké, to taky není úplně dobře vidět, koukám, ale zkusíme to trošku, tak to už je moc, tak to zkusíme trošku ještě. Ne? Věřte mi, že na tom mém displeji to vypadá mnohem lépe, protože to není tak na vejšku. Ale co je důležitý, tohle je administrační stránka obsahu, takže já tady mám nějaké stránky, zároveň tady mám nějaké kategorie, což je vlastně taxonomie s názvem kategorie a jsou tady ty tři taxonomy termy. Tady jsem to udělal ještě pro jistotu žlutě, abyste věděli, že to je ten druhý web. Všimněte si, že no, vy to asi už úplně neuvidíte, ale věřte mi, že tady je napsáno DCD 1 a tady je napsáno DCD 2, i přesto, že tady nahoře máte DCD 1. Což je logické, protože tím, že synchronizujeme vlastně dva weby, tak je jasný, že musí mít stejné jakoby, informace o tom sajtu. Takže proto to je, nicméně doména je jiná. A já jsem si tady dovolil tady hacknout ten 7, aby udělal aspoň žlutý header, abyste věděli, že to je skutečně jiný web. Takže tady teďka máme content, vidíte, že tam nic není a já to ještě, tadyhle, jestli se trefím, tak to tady refreshnu, abyste věděli, že vám nelžu. Tady jsou kategorie a já jsem si tady dovolil udělat takový jako konflikt. Všimněte si, že tady ty kategorie vypadají trochu jinak. Je tady sice kategorie 3, ale pak je tam kategorie 1, 1, kategorie 2. To znamená, došlo tam k nějakým změnám a tady nějaký drzý developer puller, než aby čekal na content, který mu přijde, tak si tady nadrzo udělal nějakou svoji prostě taxonomii, nebo respektive stejnou taxonomii, ale naplnil si nějakými termy. A taky zaktualizuji, abyste viděli, že nekecám, že to nemám jako připravený jako v klobouku nějakého králíka. Takže tady opravdu nic není a tady je něco, co by tam být nemělo. Tahle ta třetí záložka, to je takový to překvapení, abych vám ukázal, že skutečně v administračním rozhraní přibylo tady v konfiguraci v development taková záložka Default Content Deploy Import a tady se dá kliknout na to tlačítko. Já to budu dělat přes konzoli, protože na konzoli je toho více vidět. Tak. Podíváme se, jak vypadají ty konfigurační soubory. Teda ne konfigurační, ty vyexportované obsahové soubory, jenom pokud by vás to zajímalo, tak se koukneme třeba, jak vypadá nějaký nod. Trošku to tady ještě takhle jako nazvětšujeme. Takže takhle vypadá vlastně vyexportovaný nod, vidíte, to je nějaká data. Co je pro vás nebo pro nás všechny důležitý, je, že tady je NIT, to je trojka, tady je UUID, pak je tam někde typ, je tam title, je tam prostě nějaký obsah a tak dál. Takže tímhle tím způsobem vlastně se dá vyexportovat jakýkoliv obsah. Tady ještě vidíte, že tam je reference na nějaký obrázek. Takže všechno je to v adresáři content. No a my teďka uděláme to, co by se mělo udělat, a to je,
že vlastně pustíme si draž DCDI a já se jenom zeptám, jestli, nebo se s vámi takhle podívám, jestli je na to trochu vidět. Já myslím, že malinko jako jo, tak draž lze spustit s tím parametrem V a on potom vypisuje věci, za které já nemůžu. To jsou ty první dvě řádky. Prostě ne. A pak vlastně začne načítat ty obsahové soubory a začne se k ním vyjadřovat. Takže tady vidíte, že třeba uživatel s IDčkem 2 je nový, budu ho vytvářet. Uživatel s ID 0 ignoruju, protože má jiné UUID. Jednička, to je administrátor, to je to samé. Pak říká, taxonomy term ID 2 prostě zase, budu ho ignorovat, protože má jiné UUID. To jsou ty konflikty, které jsem tam vám ukazoval v té taxonomii. Pak říká, soubor budu vytvářet, další taxonomy term budu prostě skipovat, protože už existuje a existuje stejný, má stejný IDčko. A pak se vlastně nody se budou vytvářet a teda a teda. Nakonec vlastně se zeptá, jestli teda to tak jako myslím vážně nebo ne. Já můžu říct, že jo nebo ne, ale já řeknu, že ne. A ukážu vám to ještě s tou variantou toho force update. Kdy se k tomu zase ten modul vyjádří, ale vyjádří se úplně už zase jinak. To znamená, místo těch upozornění, že tam je shodný UID, tak vlastně říká, že tam provede ten force update, což znamená, že prostě zaktualizuje tu entitu natvrdo, přepíše jí to UUID. Takže teďka vlastně zpracováváme tedy 11 entit, 8 se jich vytvoří, 2 se updatenou a 1 se přeskočí, protože je aktuální. Tak já teďka udělám ten Y, on to začne takhle hrnout a mělo by to být hotovo. Když tam nedáte to Včko, tak tam tyhle ty věci nevidíte. Vidíte vždycky jenom ten výsledek tady. Ale když potřebujete vědět zpětně, co se dělo, tak je tam to Včko dobrý. No a teď se podíváme, jak to dopadlo. Takže chvíle napětí, F5. A obsah tam je. Zkusíme kategorie. Tady byly ty konflikty, takže dáme F5, zase chvíle napětí. A vypadá to, že to vyšlo. Takže kategorie 3, 1, 1, 2. Když se to porovnáme tady se zdrojem kategorie 3, 1, 1, 2, jediný rozdíl je v tom, že tady je to menší. Tak ještě jednou. Tak a ten content je tady taky. Takže já když kliknu na nějakou stránku, která tam předtím neexistovala, tak vidím všechno, co potřebuji vidět. To znamená, dostal jsem title, dostal jsem referenci na kategorii číslo 3, dostal jsem text a dostal jsem obrázek. Jistě. Ano. Ano, to je výborný dotaz a já vám za ně děkuju a hned si to tady ukážeme, protože to by mělo zajímat každého, protože není nic horšího, než přinášet si obrázky nějakým jiným způsobem. Takže vypadá to, ten vyexportovaný JSON, ty file entity vypadá úplně stejně jako ten node, až na ten úplný závěr. A tady jsou prostě, tady jsou enkodovaný data v nějakém base 64, který vlastně obsahují ten obrázek. Takže ten se tímhletím způsobem vytvoří. Tak přátelé, já teda osobně jsem si oddychnul, a děkuji vám za pozornost a pokud vás něco zaujalo, klidně se teďka ptejte. Pokud byste se ptát nechtěli, tak v tom readme je
odkaz, kde si to můžete stáhnout. Tvrdě to testujte, pečujte. A pomozte nám s tím dostat to na takovou úroveň, aby to mohlo pomáhat co nejširší komunitě, protože si myslíme, že takovouhle situaci, kdy potřebujete synchronizovat nejenom konfiguraci, ale i obsah, prostě takováhle situace může nastat nejenom v Čechách, ale na celém světě. A není vždycky klient, kterýho ten obsah nezajímá. Prostě. Jako, samozřejmě ty obrovské projekty jsou o tom, že to dáte prostě syrový bez toho obsahu. Ale když prodáváte web nějakému běžnému podnikateli, podnikatelce, tak prostě, jako, když to dáte bez obsahu, tak jste nic nedali. To je jako když uděláte prostě web bez frontendu, že funguje to perfektně, jako, ale rozumíte, nikdo to nevidí, jako, je to špatně. Tak, tady ještě je takovej bonus pro to workflow, kdyby třeba někdo potřeboval, tak tady to je. A já tady mám tu poslední výzvu, to už jsem řekl, protože si myslím, že to může vývojářům ušetřit mnoho času a starostí. To je to poselství. Tady máme ještě jednou moje jméno, Jakubovo jméno, Radovo jméno, odkaz na to, kde ten DCD modul najdete a odkaz na našeho laskavého sponzora. Tak jo, díky. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak klidně ještě můžete, než mě tamhle pán vypne. Prosím. Já bych se rád zeptal, zmiňoval jste, že použijete volbu výpoly, respektive výpoly. Tak. Já mám pocit, jestli budu mluvit o stejném modulu, o kterém teďka mluvíte vy, tak ten modul neuměl to, co my jsme chtěli, ale nespomenu si teďka přesně, co to dělalo. Jakube, nespomeneš si, prosím tě? Vím, že jsme na to koukali, ale že to dělalo něco jiného. Je klidně možný, že během toho půl roku vzniknul nějaký modul, který třeba tohle se taky řeší už teďka. Ale myslím si, že klidně můžou být moduly dva, ať si prostě může komunita vybrat. Prostě každému vyhovuje něco jiného, takže tak. Tady pán přišel pozdě a teď mu to uteklo a nebude to vědět. Jako. No. Prosím. Možná se spíte, dá se na tu časná náročnost? Jakože teď robím web nějaké české podnikatelky, tak právě podobně bude mít 10 až 15 podstránok. Přičom 10 až 15 podstránok časovo relativně těž není náročné ponáhat do těchto webů. Akože také porovnání, ne? Že teraz, že ak to řeším takýmto způsobem, aká je to pro mě časová náročnost? Jakože dá se povedať, že funguje to podle očekávání, ne? Myslíte přenos obsahu? Ano. Naštěstí to funguje podle očekávání, ano. Já to samozřejmě říkám s tou pokorou, že si uvědomuji, že můžou být případy, kdy to nemusí fungovat úplně dokonale. Ani já jsem to nestačil otestovat úplně na všech modulech a na všech typech paragrafů a podobně, ale na to, co my jsme potřebovali, tak na to to fungovalo. A co se týká té časové náročnosti, spíš můžeme mluvit o úspoře času. Když budete ten web vyvíjet jenom v jednom člověku, tak vlastně tohle to nepotřebujete. To je zbytečný. Ale když budete mít tři vývojáře, který budou dělat jeden projekt, tak je to naprosto nezbytná věc, pokud nechcete si přenášet databázy. De facto nemáte jinou možnost, protože aby všichni to měli stejný, tak potřebujete buď přenášet databáze, nebo použít něco takovéhleho. Samozřejmě další možnost, ještě taková escape strategie je prostě netrvat na tom, aby všichni měli to samý. To znamená, jeden si to testuje na svém obsahu, druhý na svém obsahu, každý má svoje taxonomie, svoje obrázky a tak dál a otestují si tu funkčnost toho webu taky dobře.
Ostatně takhle jsme vyvíjeli doposud, že jsme se takhle dělali. Takže to jako víme, že to funguje, ale v situaci, kdy se snažíte třeba ve třech lidech to dotáhnout do fáze, že ten web má vypadat tak, jak si ho zákazník přeje, to má i s obsahem, a zákazník může chtít různý paragrafy různých typů, kde chce třeba mapu, popisek, pod tím chce nějaký odkazy, a vy víte, že ho nemůžete pustit do toho CK editoru, aby se to tam naklikala. Jo, nebo naklikal, protože víte, že to tam nikdy nenastyluje ten člověk takhle dobře, aby to vypadalo stejně, jako má ten grafický návrh. Takže v takovéhle situaci prostě můžete to mít rozdělený v tom týmu tak, že jeden prostě připraví o nás, druhý připraví prostě, já nevím, obchodní podmínky, nebo prostě, já nevím, mapu partnerské sítě, a pak vlastně tím způsobem to udržujete všechno v hromadě. Takže potom vlastně, když to máte hotový, nebo i během toho vlastně můžete přes klasický jakoby takový ten continuous development to prostě neustále hrnout někam na nějakou testovací doménu, kde ta vaše klientka se na to může koukat, jak vy na tom děláte. Jo? To je těžká otázka, protože musíme se bavit o tom, z jakého místa ten člověk vychází. No, jo. Z toho, že vlastně pracoval o synchronizaci Tak uděláme zjednodušení té otázky, že budeme předpokládat, že máte vývojáře, který umí pracovat v týmu a umí si přenášet konfiguraci. Ano? Takže za takovýchto podmínek de facto časová náročnost je pouze v tom nainstalovat modul a naučit se jeden příkaz. Jo, když bude jenom importovat. A když bude exportovat, tak se naučí příkazy dva. Jo, ale to je všechno. Takže myslím si, že časová náročnost by se dala spíš měřit jakoby v časové úspoře zase. No. A věřte tomu, že když už se někdo naučil udělat jako export a import konfigurace, tak tohle zvládne určitě taky. Za to dám ruku do ohně, jako. Takže snad jo. Tak jo, ještě jednou díky.